Ahoj, já jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme mega, mega, mega hodně chtěný oby z našich postaviček od Radikala samozřejmě. Začali jsme si akorát všimli také ten výraz, ten je fakt divnej. Na začátek tady máme něco napsaného a samozřejmě naši platformu z nás. Moje postavička bude kill block, může tam být například iba hlava, alebo iba noha, ok. Vím, zní to divně, ale nechme to trochu zajímavé. Ok, takže tím pádem, když tam bude naše část, typla bych, naše část trošku pozměněná, tak nás to zabije? Ne, jeho. Jenom jako jeho. Že... Já bych pochopila třeba jako, že třeba moje noha nebude moje noha a bude to jeho noha. Tím pádem nás zabije. Jo takhle, tak to nevím, ale já bych pochopil, že spíš jako, že když tam bude jako jim nějaká jeho část, tak to bude jako laser, nebo jo. Nevím, uvidíme, no. Tady máme první postavičku. Štěto! Radikala. Aha, takže Ježíš. To je vlastně, to jsou lasery v podstatě tohleto. Jo. Ježiš, to je super, to se mi líbí. Ale že ne, ono to je celkem jako matoucí. Na to, že je? Radikal je žlutej, tak moc není vidět. Myslím si, že mě to bude dělat asi trošku problém. Teda uvidíme, třeba se rozkoukám, ale zatím to vůbec skoro není, nebo dle mého, to není moc poznat. To není, no. Ale je super, mi se to strašně líbí, jak tam je prostě jen daný von. Jakože hodně s tím splývá, s tím naším pozadí, s těma našima zadkama. Je to paráda. Nejdu po sobě. Nejdeš po Maki. Jak to, já že jdu... jsem tam umřela? Já jdu po Vendovi. Jdu po Vendovi. A teď měla jdu po jsem Maki, tam něco změnit. Dobře. A teďka? Teď jdu po Maki já. Ano. A teďka? Teď jdu po Vendovi já. Ano. A teď nevím. Jak nevím? Jdu... Ne! Po Maki jdu, ano. A pak jdu po Maki. Do prčic. A. Maki mě, jak to říct? Zradila, ano. Já vůbec už nevím, jak se měl jít, jo. To Vendo. Do prč, jsi byla Maki. Tam je Venda, Maki, Maki, Venda, Maki. A pak to nevím, do poslední. Co jsi šla předtím poslední? Maki, Maki si říkal. Venda, doprava běž. Ne, běž tam ty první. Jdu. Víš, já jsem chtěl jít po tobě. Já jsem umřela. A tady máme jakože, to jsou ty stěny. Obskakování, že? A to je top, jak tady jsme na sobě, to se mi mega líbí. Ježiš, ty tak roztomilý, jak se držíme za ruce. Počkej. A šlapeme si po kozách. To je fakt divný. Ano. Dokonce se připojil i řízek, jsem koukal tečko. Ano, já jsem taky viděla. Tak, myslím, že tady jenom kvůli tomu, aby nás zase trolil. Do prčic, no takhle, aby nás se trolil, těší. Ježiš, máte speedrun. Ok, jo. Speedrun po našich hlavách a tělách. Okej. Išma! Ne! Co? My teď jsme pak dokonce sami. No tak to nedám ani já. Okej, člověk se nemůže ani otočit. To bude trošku těžší tohleto. To jsi měl možná dát radikale větší plošky. Ale nevadí, my to nějak dáme. Já to přeskočila. Tam se musíš prostě zastavit, no. Hej, a to je mega těžký. Velká se... Maki. Ty jsi dala? Jo. Yeah. Ty zmetku, já jsem se tam furt tu mě dostal. Jak se dostaneš přes ty postavičky? Ty vego, tady je to pak mnohem těžší. Mám to? Mám to? Ježiš, ta Mega Maki je dobrá. Já spadla na posledním skoku. Na posledním skoku. Ó, tamhle to je vidět. A už se blížím. Už se blížím. Jsem u Maki. Já si udělám ještě fotku s Maki na Maki. S Maki na Maki? S divným obličejem? Ano. S divným obličejem. Dobrý, jdeme dál, jdeme na Vendu. Oh, ok, Išma, jak se máš přeskakovat přes... Ne, on se zpomalilo už. Ne, nespomalilo. Radikale, za tohle to tě nestáším. Ty bago, jakože ne, ale fakt je to... Ne! Těžký. Jak sviň a my že jenom, to bude nějaký krátký. Jo, já jsem úplně na začátku, no super, že 10. Nechci být sprostá, protože, jak to říct, už je to třetí obíčko dneska. Malinko. To je fakt těžký. Řekla bych, že řízek to možná zdal. Co je možná dobrý, takže vlastně naše postavičky tak mají velkou plochu na to, kde můžete stát. Já se teda přes ty postavičky skoro dostat nemůžu, tyjo, tepe. Ano, prosím jo. To jo, znělo fakt divně, ale mám to konečně. Co nás čeká tady? Počkáme stejně na Vendu. Je to bude trvat fakt ještě dlouho. Tady máme tak trochu, jak to říct, živou
jak to říct, živou věž z nás dvou. No sláva, už mi teď s toho malem jeblo, bože můj. Já jsem se teďka lekla. Já tady v klidu na mobilu nesíraju a najednou vendou vydechne ten stres. A jako sorry, asi minimálně dobrých 5 až 10 minut jsem to tady dělal, prostě mám mi z toho jeblo. Jo, to Radikale, příště se dej víc checkpointů, to vůbec nejde, když se tam nemůžeš vůbec trefovat. Teďka mě celkem lichotí, že jsem to zvládla dřív než Venda. Jo, byl cíl naštvat Vendu, očividně se mi to povedlo. Jinak tohle je ta živá sucha, prosím, z nás postaviček. Já jsem trošku čekal, že bude živá, jakože se bude hejbat, ale dobře. Ok, tak dobře, tak ne, no. To už bylo až moc, jak to říct, moc živé, ano. Jinak tady máme opět Radikala, který nám bojkotuje naší cestu. Tento teleport a teleport do partu 2, aby se to moc nesekalo. Já už jsem si říkal, že mám problém, že mi to nechce portnout, ale dobrý, už tam jsem. Zajímavý. A já tě třeba vůbec nevidím. Ne? Tak nevadí, ne. Jsem před tebou. Já už tě až teďko tě vidím, já jsem jenom viděl chodící nápis. Tak to, i to je dobrý. Jinak teďka se prosím netlač dopředu, jak je tvým, jak to říct, jak je většinou tvým úkolem, že se tlačíš ano, vždycky ano. Dopředu, tak teďka se netlač. Ano, samozřejmě, prostě i na Radikal zase zapomněl. Postavičku. Radikal zase zapomněl to, na toto vypnout, no. Jo, to nevadí. Ty bogo, tohle jsou žebříky, které jsou brutálně daleko, úplně z toho mám strach, že to jako nedoskočíte tam, jestli mi rozumíte, chápeme se. Já jsem teďko spadl jenom z toho důvodu, že jsem to přešel. Jo, ty ksichty, okej, tak jdem koukat na ksichty. No, ten je celkem dobrý. Já se nemůžu respavnout, už až teď. Yeah. První osoba hold prostě mi nepůjde. Ten ksicht je fakt divný. Tím pádem neskáču z první osoby, ale vždycky se přiblížím. Oh, ten je cool. To je, jak to říct, strašně děsivý. Jo, tohle taky, to vypadá, jak kdybych na něčem jela, jako úplně totálně, jo, ten jde. Jak já, kdybych jela na cukru. Na cukru. Na cukru, ano, tady, oho, Venda, svodník má tam pusu na tváři. Mak je naštvaná, spíš nasraná, doslova. Venda, klasický, ano. A jo, ten by tak šel takový, si dáme kveče, Venda, co si dáme kveče? Jo. Klasika, ale asi, nevím, nedala bych si tady, tohle, jak kdyby jel ty vogu, já nevím, úplně na brutálně hrozný drod. Možná je dobře, že nevidíme ty jeho oči. Opět tady máme Radikala, tohle si myslím, že bude celkem těžký. Jo, no počkej, a co na tom obíčku není těžký? Já ne, zatím mi nepřišlo, jenom to skákání teda, jak to bylo strašně daleko, nebo to rychlý, tak to bylo těžký. Mně zatím připadá těžký úplně všechno, ale dobře. Nevím, já jsem s ním ještě problém teda neměla. Co to je za hlavu, tam si umřel, viď? Jo. A pak je zajímavý, že jak jsem to pak přeskočila, tak najednou už to tam nebylo. Aha. Divný. Bacha. No, postím. Minové pole a já mám obrácenou hlavu. No já to znamená chci říct, proč máš sakra zhůru nohama hlavu. Tohle minové pole je fakt dobrý. Ty Vigo, si vem, že tam tady, ježiši, ale jsem si ho nevšimla na té noze. Je. Yeah. A? To nemáš ráda. Ale díky, já jsem necpů. Já jsem před tebou. Ne, byla jsem před tebou já. Já to zase viděl jinak, ale. Nemůžu líst po nás? Ono by to mělo být snad, že můžeš i jakonom lézt, no. Bohužel, to tak není. Dobrý. Dobrý. Už to prosím. Máte minové pole. No to je minové pole. Tak je Radikal? Nebyl. Upřímně jsem to dobře... Ano, tady Iris. Ako som sa sem dostala. Top. Ajo. Aha, že my jsme tady měli už nějaké pletky mezi Radikalem a Iris. Byste mohli, ne takhle, jakože byste mohli zkusit vytvořit spolu nějaké oby. By bylo to teda, cool. Dobrý. To je moje přání, prosím, jo? Ježiš, on je tam taky Radikal, jsem si vůbec nevšim. Jo, takový, on je strašně takový neviditelný, na to, že černožlutej, tak je neviditelný, mi přijde. Jo, no.
On právě využívá toho, že máme, já mám právě ty černý nohavice a ty máš taky jakoby to černý tělo, takže on se tam skraje úplně dokonale. Jo, no, no, jako jo. Moc nevyčnívá. Proč Šišna, ty máš... naše těla. Oni se otáčejí všechny. Tak jo. Jako divně. Jediný divný. Tvoje brejle ti zůstávají na místě a mě moje ta košile, kterou mám zavázanou okolo pasu. Jo, jinak pozor, zase se to zrychluje. Mhm, já skvělý, tak tady budu chcípat hodně, hodně dlouho. Stačí, když budeš jenom skákat. Skákej furt neustále. Jo, super. Jenom to drž to, nemusíš ne, já budu skákat. Ježišmarja, ne, já, mě to pomáhá, Vendo, ty jsi mě rozrušil. Mě to šlo takovou dobu na druhou stranu, ne? Tam tím směr. Dobrý. Dobrý. Ježiš, tohle je velký. To je velký. Dobrý. Jesus. Skoro. Možná bych umřela uprostřed a tak by se tam dostala moje hlava, takže bych i přežila. A dostala se do dalšího checkpointu. Jinak ty divný zvuky mi fakt pomáhaly, musí se nechat. Dobře, to bylo velmi divné. Ne, hele, jenom tady na straně budeme se pohybovat. Ne, fakt, ty bogo, ale jo, ta strana je dobrá. Pohybuj se jenom na straně. Konec, já jsem se tam dostala. Ne! Konec, máme tady žebříček a máme tady krásnou primitivní výřivka. Primitivní? Ano. Co si po tím mám představit? Nevím, já bych spíš řekla privátní, jo, ale... Fakt, dobrá výřivka, ta se mi mega moc líbí. Ježiš, to je top výřivka z našich těl. Ano, ano. Ježiši. To je dobrý. Mega cool. Bože. Mega jsem si tohle, jak to říct, oblíbila. Vy si to zahrajte, taky budete to mít v popisku videa. A Radical mega cool a maně klaním se tobě, co jsi vytvořil. Takže tak, buďte tam like pro Radikala, my se uvidíme do další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.